jsem byl, to jestli jsem říkal, to já jsem byl tehdy v tom Německu, na tom workshopu, dělala to Eva Janošková, to je grafička, malířka, která emigrovala v roce 68. A takže to bylo takový, no půjčili jim tam tyhle ty kopírky s těma nábojema, co se vyměňovali, a já jsem, a byly to spíš takový kromění, to byly většinou ty takový paní v domácnosti, jo, co tak dělali. A takže každá tam udělala jeden, zase ten kserok, a já jsem jich fakt udělal asi 3000. Jo. Když tady je ta dvojice, tady na tom velkým, no. Tak to, jo. Tohle je taky jedna z těch prvních, ne? Tohle je, no, to je to ještě bez barvy. Tohle to už jsem pak nepoužil. A tohle jsou vlastně skici, z toho jsem pak zvětšoval ty velký, to jestli chcete. To je vlastně australská značka Pozor na klokany. Tak já především nejsem školený výtvarník. Já jsem, když jsem začínal, tak mě zajímala poezie. Tak jsem psal a potom, protože to začínalo v 60. letech a tehdy, vlastně nevím, jestli by se dalo říct módní, ale jako hodně jsem věděl a hodně byla tehdy prezentovaná konkrétní nebo vizuální poezie. A to je to, co mě zajímalo, a zajímalo mě to z mnoha důvodů. Za prvé obsahově a za druhé, že většina těch věcí měla nějakou logiku. A já jsem studoval matematiku. A tohle to se do těch věcí nějakým způsobem promítlo. A potom, že po těch věcech, které jsem dělal jako z texty, jsem někdy kolem roku 77 nebo 78, já jsem psal stereopisy. V tom roce 77 jsem si uvědomil, že to nejsou jenom texty, že to není literatura, ale že to jsou nějaké už vizuální záležitosti. V té době jsem vlastně některé ty věci začal zpětně podepisovat, nebo jsem je datoval rokem 77. A pak bylo vlastně důležité, že v té době jsem nějak přestal kouřit. Já jsem kouřil strašně moc a začal jsem víc dělat s rukama. Začal jsem ty věci nějakým způsobem, třeba obrázky řezat, čtvrtit, dělat koláže. A uvědomil jsem si, že vlastně v tom výtvarném dělám to též, nebo něco podobného, co jsem dělal v těch textech. Já jsem třeba vzal Rimbaudův sonet a vzal jsem každé druhé slovo a to jsem vlastně napsal za sebe, tedy ne a běl, jinak o moč u zeleň hlásek, ale e, o, i, o, u, čern, moč, nám zeleně a tak dále. Hlásek. No a tohleto se promítlo potom do toho výtvarného. To bylo celkem jako logický. No a pak jsem, jak jsem ty věci dál dělal, tak jsem zjistil, nebo objevil několik takových, by se dal říct, netradičních metod, nebo technik, nebo způsobů. No jedna z nich byla kresba skalpelem. Tak hezké odpoledne, hezký podvečer. Já se Strášem Samem bychom vás chtěli přivítat na zahájení výstavy Jiří Hůly, kterého zde také vítáme. Jiří Hůla pochází z Kostelce nad Černými lesy, kde začátkem 80. let se svým bratrem založili Galerii H, která vlastně je takovou specifickou formou na taky české výtvarné scéně, že patřila k těm neoficiálním prostorům.
vlastně z té galerie H potom pokračovala taková jedna větev, kterou je archiv výtvarného umění, původně archiv galerie H. A archiv výtvarného umění je vlastně v současnosti asi největší českou specializovanou sbírkou svého druhu. A vlastně Jiří Hůla je známý, nebo obecně známý, nebo mezi lidmi známý především tou činností, která je spojená s prací v archivu a vůbec jako způsobením toho archivu. A na to se ještě váže ta databáze UpArt. Ale my jsme vlastně Jiřího pozvali z jiného důvodu, chtěli jsme představit jeho výtvarnou tvorbu. A ta je specifická v tom, nebo specifická. Prostě vznikala ta stěžejní část díla vznikala v 80. letech v době postmoderny. My se samým částečně jako rozcházíme v tom, do jaké míry ta práce postmoderní je, do jaké není. Jiří k tomu má asi taky sám jako nějaké výhrady. Ale lze tam najít určitý vazby na to, když se podíváte na ty věci potom v tom současném kontextu nebo v porovnání s tou současnou produkcí nebo určitý principy jsou tam přenesený, takže by šel označit jako jakýsi předchůdce právě dnešní postprodukce nebo to zacházení s těmi médii, vystavění se k těm výtvarným prvkům. A ještě já bych řekla něco k té architektuře výstavy nebo k tomu celkovému pojetí, tak tam jde vysledovat nějaký propad do té určité doby, nebo že to sleduje jako citlivě tu samotnou tvorbu a to nějaké uvažování. Tak snad jsem asi řekla všechno, co jsem chtěla říct. Ještě vy to můžete... No možná já si myslím, že ta práce Jiřího je vlastně úplně přesně spojená s tím archivem, že ono se vlastně, ono i jako za to dílo se považovat právě ten archiv, že to by snad Jiří mohl říct úplně nejlépe sám, že vlastně ty jednotlivé věci spolu tak úzce souvisí, že nelze jenom ta umělecká činnost, kterou já vystavuju, to tak nelze považovat, protože tam vlastně i ta práce s těmi daty je tak neuvěřitelná a ty vertikály a horizontály těch neustále padajících dat mám pocit, že souvisí hodně silně s tou tvorbou. A ještě, než Jiří opustím ke slovu, strašně ráda upozornila na to, že tentokrát, ač k tomu vydáváme limitovanou edici a autorovi říkáme, že stačí, když nám pošle obrázek a my ho třeba vyfotíme, tak Jiří trvalo na tom, že ve všech těch 30 katalozích bude originál podepsaný Jiřím Hůlou, který ovšem, protože tam nevyšel rozměrem, chtěl přeskládat na 4 díly, takže ten je v tom katalogu za 83 korun, což se nám určitě vyplatí. Tak to jsem chtěla říct a teďko snad věří, jestli... Tak já myslím, že tím získal tedy ten originál tím přeložením. Já jenom tedy velice stručně, já jsem skutečně zapadl do toho archivu a bylo mě to strašně líto. Opustil jsem psaní a opustil jsem vlastně svou výtvarnou práci až na malé výjimky. A teprve po letech jsem si uvědomil, že vlastně jsem nic neopustil, že vlastně dělám to též, že dělám to samý. Že vlastně spojuju to, co jsem dělal v těch metaforách, jako tady jsou vždycky spojené dvě věci, nějaký portrét s autem, tady dvě auta, zase s letadlem a tak dále, tak v tom Abartu vlastně propojujeme, a to už nejsem sám, to už je nás víc, třeba Denisa taky, propojujeme prostě a to bych chtěl, aby se takhle propojilo všechno se vším. Jde mě o to, vlastně, nebo to je taková moje vize, mě zajímají informace. Já bych chtěl, aby informace byly dostupné, aby byly nalezitelné. A to je smysl toho. A Marko, a vlastně pokračování toho, co tady vidíte. Ta kresba skalpelem pro tyhle ty věci byla vlastně určující, nebo tam to začínalo. Když jsem řezal ty reprodukce, nebo ty obrázky většinou z novin nebo z časopisů tedy, tak jsem si všimnul, že ten řez tam nechává nějakou stopu. Že do toho řezu odskočí stopově barva. No a tedy vznikla ta kresba, která byla maličká, že? Nebo odpovídala tomu
obrázku a napadlo mě to vyxeroxovat, potom jsem to zvětšoval, ty techniky, nebo tyhle ty možnosti, ty techniky tady byly. Převáděl jsem to do sítotisku, no a protože každý vlastně autor, nechci říct výtvarník, touží po velkém formátu, no tak jsem chtěl se na ten větší formát dostat. Zvětšoval jsem to tedy dál, ale neměl jsem ty možnosti, nebyly tehdy v té době možnosti velkého tisku, tak jsem ten obraz rozdělil na části v počítači, no a ty jsem potom zvětšoval zvlášť a udělal jsem tenhle ten soulep. Tady jsou vždycky dvě věci, jak tím zvětšením, už to nejsou jenom lineární čáry, ale začíná tam být něco takového, jako nějaké rozvolnění, něco takového chutnějšího, nějaký dotek, jako není to úplně abstraktní a ty dvě věci se vložily do sebe. A co mě na to, jsou to vlastně, jako by se dalo říct, metafory. Ale mě nezajímala metafora jako taková, jako že něco se podobá někomu, ale že z těch dvou věcí vzniká něco úplně třetího. Takže vlastně je tam možné v těchto těch věcech číst i něco, co jsem vůbec ani zdaleka nezamýšlel, aby tam bylo.